Obsahem 7. lekce budou školní předměty a rozvrh hodin. Na začátku jako vždy věnujeme nějaký čas opakování. Budeme trénovat rozhovory, ve kterých se budeme ptát, co to je, kdo to je, kde to je, jaké to je a kolik je hodin. U mladších školních dětí to může být formou rozhovoru učitel-žák. Co to je a žák odpovídá. U starších školních dětí to může být zase celistvý projev toho daného studenta. Na tabuli jsou napsané otázky a student podle té struktury, která tam je napsaná, tvoří samostatné věty. Nyní se pojďme podívat na to, jak vypadá práce v hodině. Budeme pracovat s rozvrhem školy. Potřebujeme nyní spojit několik věcí. V první fázi to bude zkratka předmětu v rozvrhu se slovem. A abychom to naplnili nějakým významem, tak můžeme použít něco názorného, u matematiky například čísla, anebo učebnici daného předmětu, kterou to dítě zná. Probíhá to následujícím způsobem. Co to je? Matematika. Necháme dítě opakovat. A co je matematika? To je matematika. Potom to zakryjeme a zeptáme se, co to je matematika. A tak to postupujeme u jednotlivých předmětů, kdy můžeme použít učebnici daného předmětu anebo obrázek. Tyto obrázky, které tady ukazujeme, pochází z vlaštovky 3, které můžete použít. Stejně tak, jako jsme pracovali s matematikou, se tady ptáme, co to je. Jakmile jsme si to osvojili, můžeme přidat rozvrh hodin z čísly, které jsme se naučili předtím. Přidáme tedy lísteček z čísly. Co to je? Matematika. V kolik hodin je matematika? Matematika je v 8 hodin. Tenhle rozhovor je zase dobré mít napsaný buď na tabuli, nebo někde na papíře, na flipchartu, vedle sebe, na zemi. A tak to pokračujeme dál. V kolik hodin je přírodověda? Přírodověda je v 8:55. Jakmile se naučíme odpovídat na jednotlivá slova, co to je a v kolik to je, můžeme se naučit, co je potom. V kolik hodin je matematika? Dítě odpoví. V kolik hodin je matematika? Matematika je v 8. Co je potom? A zase potřebujeme, protože dítě teďka neví, jak má reagovat, potřebujeme mít něco na tabuli, případně to napsat na flipchart, který máme někde blízko sebe. Co je potom? A ukážeme a tím se vysvětlí význam slova potom. Teď bychom měli ukázat na modelovou odpověď. Potom je a dítě odpoví. Co je potom? Potom je přírodověda. V kolik je hodin přírodověda? Přírodověda je v 8:55. A tak to budete pokračovat postupně v celém rozvrhu. Je pravděpodobné, že některé ty složky toho, co předvádíme, děti budou znát. Pokud tomu tak bude a bude vám to rychleji, je dobré přidat ještě něco. Můžeme přidat například dny v týdnu. A tak můžeme sestavit celý rozvrh celého týdne a potom projíždět jednotlivé dny po sobě. A ptát se například, co je ve čtvrtek v 8:55. Zároveň je ještě dobré říct, že kromě předmětů potřebujeme říct přestávka, případně oběd. I tato slova mají svoji ilustraci ve vlaštovce 3. Doporučujeme využít.